Ačko, to je protektorát, Heidrich se směje, udělám z vás piča Auschwitz drát, vole. Auschwitz drát. A to bude Nazi, ty vole, to bude rekt. Na easy, vyhráli jsme, vole, Německo Heil. Právě, jako já jsem se ani nesnažil, aby vyhráli Spojenci, no. Mena, závidím ti, vole, ty dva dropy Unkomonitra, ty dva rare dropy, co máš, to ti fakt závidím, vole, ty dva buletiny. To ani za pičuně nemůže dropnout, vole. Ty bych chtěl tak moc. Mena, když bude trading systém, tak mě je dáš, jo, díky, já ti za ně dám 8 komandérů. Fakt, klidně. Klidně, mana, já mám 4x toho nového, co nemáš za ten zasraný obr komando a všechny Brity mám 4x, vole. Klidně, vole, jo. Okej. Okay. Jako já se, vole, za vyjebane tady 3%, vole, increased armor, vole, klidně, vole. Mena, ale až kolektor, chápeš, mě chybí akorát jako ten do sbírky. A pokud mě dáš ten tvůj Victory Strike, vole, tak piče, to teď, za ten ti dáme na 4 moje Victory Strikey. Heinklivo... Mena, tož ten, co máš ty houfunice za Sověty. Ty ještě 40. Ten sračku jedně klidně, vole, to je taková ano, sračka, že klidně, mena, není problém, vole. Mena, ten fialový zároveň máš. Parátoru prý, vole. Kurva, mena si... Rarity, vole. Řík, já ti dám epický za Wehrmacht. Ten nálet. Za Wehrmacht ti můžu dát? Ten incendární erk, ten nálet, jo, vole, správně. Jo. Ten, ještě nějaké dva komandéry, ať si vyrovná ta cena toho shitu. A ještě ti můžu dát, ještě máš P47 nálet? Jo. Za Američany. Nemám. Máš? Nemám, píča. Ten ti dám taky, ale fosfor máš, že? Fosfor mám, ten je OK. Dobře, fosfor, ten mám taky dvakrát. A ještě ti pak můžu dát Railway Artillery. Tomu ten máš? Mám, vole, mám už 3x aspoň. No, to je pravda, mě taky dropl 3x. Jo, však kdyby byl trading, tak se pak nějak domluvíme. Stejně nebude. Já si myslím, že nebude jako, protože že to jim nesedí, vole, těch jejich vyjebaných strategií, vole, mrdaných. No právě. Právě. Piča, strategie, fab. Hajl. Ano, strategie, fab, hajl, okej, okay, musím. Hajl, hajl. Kdo tady piče píšu? Ano, vole, aggressive industrialization of Soviet. Pak došel Relik a řekl, piča, Soviet industry OP, vole, mažujeme to. Jo, ale přesně, jako, fuck it. Fuck it. Hoši, hraju? Já nemůžu hrát. Neser mě, vole, piča. Ježišme, na toto je ta sračko jední mapa, vole. I told you. Já si ju pamatuju, vole, bože. I told you. Buddy, do listen to me. Udělal, vole, že já tam musím do toho hovno hrát. Honil z něper, vole. Aha. Já jsem to viděl, můžu to doporučit, že jo, klobáska padla na zem. Co jsem to honil, ty čuráku, jeden? Je, bude tady zima, tady nebude zima, vole. Mena, jako, jo, no, jak jsi to tam napsal, vampe? Mělo by tam být. Zas tam Coltech scenario settings nebo Coltech disable? Já myslím, že scenario by tam měl být. Čo to je zima, fuck me. Víš co, kdyby tady nebyla ta zima, piča, já jsem tak chtěl tu zimu, že tam ta zima, piča, bude tady zima, to je tak na hovno, vole, jako. Přesně tak, vole. Ty vole, já mám mydlo, no tak tam bude půjč jak svině. Hlavně zaberte watchtowery, hoši, hlavně watchtowery, já dám větší rozhled pro ostřelovača. Větší rozhled, vole, pro Führera, správně. A beru si hlavně fuel point, toto je kritické. Pánové. A do tohoto skurveného vysokého baráku půjde MGčko. Mena, pamatuješ, jak jsem tady dostal ten spíčený rekt? Mhm. Tam máte vyrektili, tam to musím napušovat, vole. Jo, Mel. Můžu stavit ohně, bude to tady. To můžeš Kurva. Stavit v každé zimní mapě, to můžeš stavit, ale... Nemůžeš, ne. Are you sure? Jo. Are you sure? Jsem polský, kde není mráz, vole, píča, postav si oheň, klidně, vole. Strajku, 250 strajku, nezapomeň na naši hlavní taktiku. A už ti mrznou, vole, takže bude tady zima, vole. Mena, jednotky ti mrznou, a i když není mráz. Strajku, nezapomeň na naši hlavní taktiku, zadraptovat slide. Mena, jo, pamatuješ si přece, mena, že pochop mena přece vždyť mají tady hluboký sníh a díky tomu si namáče nohy a proto oni mrznou. Jo, to Čo, Hitler, vole, má vždycky pravdu. Infantry section, krok, vole. Ach jo. No. Může rekt, vole. Mně se líbí, jak to ten Brit řekne, vole. Infantry section is, I'm afraid, quite dead. Jako, piča mena, obávám se, že si právě zemřel, vole. Aha, dobré vysvětlení, danke, vole. Dík za info, vole. Piča, dík za info, nevšiml jsem si. Jako, you know, mena fáze 1, stav. Toto nebude asi mapa, vole, na tanky, ty vole, jak tak na to koukám. Mena, děláš si prdel, ne? Tohle bude spíše ze začátku hlavně pěchotní, vole. Mena, já si to pamatuju, víš co, toto je za piču? Já mena, si to my to vždycky hrajeme z druhé strany. Mena, Charkov, vole. Toto je skurvený Charkov, vole.
piča drát už aj ze všetkým zmrzama. Ale my to vždycky hráli z druhé strany, konečně hrajeme. Ale Ili, ta mapa se jmenuje jinak, víš co, ona se jinak jmenuje v multiplayeru a jinak se jmenuje, řekněme, na kampani. Počkej, to je takhle? Ona, jo, ona se totiž, jak třeba ty hrajeme tu Krimeu, jo? No. Víš co? Piča, vymrdaný Krim. My to hrajeme jako stepe, z ty kopce, ale v kampani se to jmenuje Krim. Jo, takhle. Chápeš, tam je to úplně, tam se to pokaždé jmenuje jinak. Takže toto je City 17, ale v reálu je to Charkov tady toto. City 17. Tož tak, víš co. Však třeba tady je bulletin pro štuku a tam je na tom se jmenuje, vole, Previously on the Walking štuka, víš co. Místo Previously on the Walking, kde tak Previously on the Walking štuka. Tady se jmena rechtili za ty, za Amíky Wehrmacht, pamatuješ? Jak začínali Američani. Piča, divi na ten blob tady vyjebaný proti mě zas. Ranči, no, na tebe myslím, že půjdou tři počítače, na Starke jeden a my nebudeme mít. No na mě tady začali nějak pušovat. Jména, dívej na ten flanking manover, co na něj tady máme jako no. No tady podělaný jako, ten tu no, noc, vole. No ano, pušuje na mě Wehrmacht, vole, a infantry sekce, dobře, vole, good. Je, co bude, to zatky jede Kubelwagen. Děkuji. Piča, jak mě flankují ty kundy, stahuju se. Granáty si kupuju. Tybo! Heil. Snipera si kupuju. Only for those who are seriously wounded, fuck you. Jo, konečně ještě fixnutá veteráns, jo, abyste věděli, by the way. Takže konečně, když... To OP, vole, že nevím. Tož ne, jako fakt, když konečně získáš, vole, nějaký veteránský bonus, tak z něho něco máš, víš, jako, konečně. Úžasný. Úplně si z toho teďka holíš dych, co? Jo, přesně. Fuck. Piča, what? Co zase řešíte s Ramavý hovada dvě, vole? Jako za moc, tady se řeší jenom Dick, Knedlík, vole, Knedlík, Dick, vole, a Dildo Boys, vole. Hej, tady to pušou asi dva počítače, vole. Na mě pušoval teď Obr Command a Wehrmacht, co po mně ještě chceš, bratře, tell me. Bratře můj, haj můj. A budu spokojen. Ten vykrz je fajn jako tady. No, piče, Infantry Section has been trained, Heil Hitler, ale co mám teď jako dělat tady s tím, kurva? Zabírám si sever teda, jo pánové, Deutschland. Mene, jak se můžu posilnit sám od sebe? Nemůžu, že? Nemůžeš, sám od sebe. Tady je healing cocot point doplňovací, lol, jo to je vlastně v zimě, že? Oši, jdu si pro healing cocot point. Jdu si pro healing cocot point. Tohle to fakt pušujou dva počítače, no. Tady tak všude nás pušují. Teď mě to zabrali, vole, teď jsem to zabral, lol, rekt, vole. Ach jo, piča, to je za moc, vole. Kundavagen zas. Tak, extra firepower, ty zmrde, vole, jdu si pro tebe, čuráku. I will fucking kill you, buzerante. Už po nás jdou. Piča Kundavagen. Kolik ty máš, bys měl mít ten prostředek, nějak tady toto, jako. No tak já pomáhám za při zabírání, vole. Dobře. Tak jako až pojedu tuhého, víš co? Tady se pohyluj u toho bodu. Až půjde do tvého, kolik až půjde do tvého policejního prezidenta, vole, tak pušu, jo? Pušujou to zleva, vy to tam zaberte úplně všechno a všechno pušujou na mid teďka. Piča, vampíre, všecko vyfapujem, don't worry. Jak to by mě někdo zafapoval, to moje obří, vole, anakonské dildo. Jaku obří, prosím tě, ty vole, drž hubu. Ty vole, však ti to potrhalo kůtky, vole, tak nebreč. No dobře, no, tak nemusí vědět každý všecko. Já nevím, o co se jedná, ani nechci vědět. Jsem rád, já ti to rád vysvětlím. Dostal Šulina do huby a roztrhlo mu to, vole, tlamu. Takže měl koutky potrhané. Teďka bude házet machry. OK. Ještě něco? Ne, penis. Stačí. Mám dost dvojak to, takže nic víc nechci vědět, radši. Pušujou to kolem ty věže. Jména Bofor, že asi teďka, protože AAC gun je rekt. You know? Ej, si kompletně reknuli. Under fire, ty píčo! Skurvený Kundavagen, už zás, vole. Mě už to tak sere ten Kubelwagen, vole, vyjebaný, proč to nedali původně do prdele už ze všetským? Teď akorát vyrechtí, skurvý syn jeden, vychčupaný. A víš proč? To skurvý syn debilní. Protože já si teď všechny stáhnu a seru na to, nebudu nic zabírat. Taky, no, tady mám už toho, vole. Piča, vymrdaná hra, zase reknutý úplně. Teď mám toho, nemůžu stavit, že? Trenci tady můžu postavit, pičo, vítězství, Heil. Easy, mapu vole. Mapu trenci tady postavíš, jo, říkáš. Jo, jo, normálně udělám train wreck, Allahu Akbar, vole. Nemám vůbec fuel, proč nedržíme žádný fuel point. Já už stavím. Dobře, dobře. Já si můžu postavit přední velitelství, Heil.
Já už stavět tu budovu na to. Já se postavím tady na konci. Už. Jména, postavím si ho. Řekl jsem malá Hagbar a postavím si. Já se bojím, vole. Tončů bych horiť, bro, bude se ti to líbit, otevři tu pusu. Ne. Kurva, hoši, vole, toto se mi vůbec nelíbí, taková konverzace. Kurva, já už tady mám vehikl, vole. Pej tu vinolovo, dobře, vole. Zlaté náboje v tom World of Cox, jo, jako říkáš. Já už tam mám vehikl skurvenej, vole. Gratuluju ti k tomu. Čelo. Okay. Vole, čelo v kačách, dělo, okej, okay, vole, hajlo. Ano, to ti něco nalhalo, vole. Já vím, že já ho znám, to je v pohodě. Já jsem mu nic nenalhal, tak jako sorry, vole, prostě, o ty dick, vole. Máš poslední varování. Píča, já jsem zapomněl, zas. I forgot, jako about this, brother. Ty vole, to je tak funny joke, tady to, tady se nemůžu ohrát za chvíli, vole. Jo, no. To nemůže, a zas mě cuttinguj supply čurák line, vole, kurva už aj. Čurák line, no. Piča. Mena stáhni je. Stáhni je. Piča mena, vole, to nemůžeš, vole. Máš poslední varování. Mena máš poslední varování. Přesně, vole, poslední varování. Ale... Ježíš, co je, vole, to je z Wolfensteina. Tady, vole, další cenzura, vole, bude teďka. Je, ano, já jsem zapomněl. Hajl, vole, kde si chcesi. Pozor, vole. Tak jak máš tady toho snajpera, tak ti zaparkuju, vole, healing kreténa. Pušu to. Mám supelénu, kat, mohl by něho někdo postavit, prosím. Allahu Akbar, opni to do něj, ty svině, ty nacistická kundo. Ano, promluvil na velký Führer, vole, a Akbar, vole, jako. Dobře, vole. Jako zajímavé. A zas, vole, zaberu bot, lol, píčo, přišel s obot. Ježíš, to je kundomet. Ano! A je to tady. Blizzard condition, proč to hlásí píča sobě, když hrajou za Američany. Dobře, vole, teda zabili ty, pardon, hajl, vole. Klidu, já jdu zabrat tady fuel a schovám se, vole. Prosím! Ustup do píče. Mrtý kundo. Mrdej mě, parchante, olovem. Okay. What? To je zhláška z Vidkonku. Vidkonk, píče, ty jsi za moc tak mimochodem, jako... Kdyby je něco nebylo někomu jasné, vole. Přesně, jako. Tak, vole. Já to hraju totiž jak v reálu, víš? Allahu Akbar. Já vole, reálu Akbar. Zabte ty kurvy fašistické! Děkuji, hajl. Dívej se, vole, dívej se, kam jsem se dostal, jak to tu stavím pěkně, vole, tak jak drál, zakopávám se s ohníčkama. Dobrdele s Klementem, jeho chlapům, který nepomáhám. Všecko nepíča, mrzne, vole, kokodně. Hej, ten jejich, ten Oberfear, vole, tam obsadil to komín, vole. Oberfear, vole, to mě v poser, vole. Oberfear, vole. Oficír, jo. Oberfierer, vole, piča, ty Obersturmbannführer, vole. To by bylo lepší, ty Obersturmbannführer, vole. Piča, vende, Obersturmbannführer says he is the kulomet. He is master race, vole, okej. Okay, a já jsem v piči, jak svině, vole. Hop, granát, pičo. Vlastně nebuď, vole, nechci. Já se z vás pojevu, vy jste fakt řiti. Souhlasím. To není ani z nového, tě. Mena, bráním si ten kokot point, zatím dobře docela. No, piča, puma, vole, dobře. Aha, takže oni mají ambici nejsilnější jako M4A3 Jackson, jo? Rechí ty tu pěchotu. Ano, prosím. Ten kulomet ti rechí pěchotu. A kam mám ustoupit? Myslím, že jsi v té zimě jako? Schovej se za ten bunkr. A kde jsou, myslíš, jako? Jsou v krytu? No, rek, vidíš to, píše? No, jo, dobrý. Já myslím, no, že ho měl za týma bednama, jo, on to měl před těma, ale... tak pohoda. Jmena, víš, to něco rekurevský, ale furt mě rekti supply line, ti buzeranti. Furt, vole, to je děs, píča, už fakt. Jo, no. Tam jako to furt ten list. Vyjebaný kubelvágn, vole. Furt prostě. Ještě, že jsem se tu zakopal, hoši. Supply line, ty pičo, zaber, vole, hej ho, jako máme kameny. Hej ho, fakujem. Hej ho, hej ho. Trpaslíci jdou, alfa. A sněhur se tam krásně napál. Všadem jak má hrbázice, vole, všetci. Ne, neutíkej ty kokote, hajl, uteč, debile, vyběhni s tam a nezaběhni, uteč. Piča zík, Allahu Akbar, vole. Jak to může pušovat v té zimě do hajzlu? Ne, ne, prosím, uteč. Uteč do piči. Allahu Akbar, ne.
Ne, prosím, aláhu, kurva, kok, dík, kunda, cílej. No, přistal ten. Já vám jdu pomoci. The Blizzard is gone, ty kundo. Jede sem tank, vole. To není tank. Ne, to je ten. Kubukovák. Jo, máš pravdu. Hoši, ať věc teďka udělám, vole, jo? Conditions clear. Vysakuj mě, péro, ty puzerante. Perfektní, zas půjžak pí. No, flak track, vole, kokot, helpí. Tank je lavku. Shoot him, kurva. Zapte tu pí. Ježiš, čo neplamenometný. A jsou v píči, vole. Chceš, no? Totálně, vole, teď si můžu akorát tak vyhonit, vole. Sáhni ten kulomet a dej ho do základny. Uteč! Ne, nemůž uteč, ahu, akba. Pegeline, kurva. Nehrám aspoň šanci, ty jeden parchante, ty hnusnej, skurvenej parchante. Kámo. Jinak v pořádku, vole, pohledaj. Jdu na nouzové přistání, jako někdy ta piča tady zaparkuje, když tady máte všetci takovou pičovinu, vole. Oši, teď se dívejte, jo, mena. Tím tankem to dáš, ne, ten plamenomet nejde. Vampe, prosím tě, dívej, jestli se můžeš, Vampe. Kde? Tady, jo. Vidíš to, jo? Vampe. No, hi, my name is Glider and this is Jackass, vole, jo, dívej se na to, prosím. You are Jackass, you bitch. Mena, vidíš to? Tak, Vampe, připrav se na Jackass, jo? Já to sleduju. Akční kamerou. Ola, huakbar! Jak si urál to křít. Kurva. Ale dobré. Ježiš, vole, ty jsi tomu teda dal. Mena, víš co? Ty křítla, vole. Ale, žiju. Já dýchám, cítím. Platím. Jak za, já jsem pint, fear propaganda, ta Němce, aha, bunkry, jo, aha, víš, co jsem si vzpomněl, já jsem jmena Brit, já dám vařit čaj a postavím si emplacement, you know? No jmena, dej vařit čaj hlavně, jako, na čaj. O čaj opáté, bez toho se neobejdeme, vole. Přesně, čaj opáté, Allahu Akbar, vole. Pravý, víš co, pravý Brit, vole. Já jsem tady celkem slušně zakopán. No jasně, ty jsi vždycky zakopaný z babělče. Ne, nejsou ty vole, Dave Roman na mě, že? Já jenom šetřím jako jednotka to Company of Heroes, to je free to play. Hej, šup na to, ti tady jdou vyloženě minovým polem, vole. The Führers has he was the balls in race. Hoši mají kde hry, bacha, můžu nás vyrepit. Hej, čumte na to, jak se brodí tím sněhem, vole, a ten můj mortar jenom tak trošku jako pošťuchuje, vole, okolo. Co vůbec? To je lehký. Hej, škuj, Zandra, tak, už jen základnu. Hej, nechtěl bych být teďka těma Němcama. Já bych teďka nechtěl být, vole, v tvojí kuži, proč mě rekti? Oje, no to rozprsklo. Kurva, neschovávejte se, chlapci. Uteč. Co je? Pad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 
Ty parchante! Ty hnusnej skurvenej parchante! Ach, my jsme nemocní, vole! Ano, řekl strike, vole, a koupil si dvě vodky. Vod. Piča, vod? Jména postavím si Churchill Avery. Ne, vole, strike je abstinent jak já. No já bych neřekl, já si myslím, že strike na rozdíl od tebe si vypije. Ježiši Kriste, no. Já mu taky vypiju, vole, myslím, a bude jako. No. Piča, puma, vole. Ty vole, panzer. No ty pičo, nepovídej. Ohol mě jako. What? The fuck? Actually? Move yourselves, but first, let me take a selfie. Move your ass, vole, move your sell out ass, vole. Ano, jasné, jasné. Už se o to nebudem bavit, Wolfe, piče, sell out je zasraný, vole. Přesně tak, vole, jako co si to dovoluješ, vole, tady sell outit. Sorry, vole. Sell out, vole, to sell out, vole. Jako, vole, okrádáš malé hey, děti do panzer, jako, co si tady gnajel, to jako... ten panzer, víš co, protože panzer je OP, vole. Ale Hoši, jako, nemůžu jak se snažíš střílet po tým mojím dělu, jako? On by tě rád poradil, Mena, nevíky si partizán, vole. Jo, to je rifle, Mena. Partizán, vole, jsi tu piča, nebo co ty, vole? Dobo, starý partizán, pohola, mal si obě nohy sám. Ach, jo, vole, partizán, ano, já jsem byl partizán, dědo, co jsi dělal za války, já jsem partizán, aj Hitler, vole, dobře, no. Tak to piča, dědečku, vole, co jsi dělal za války, pičo, no. Já jsem, vole, elektrikář, spíče, já jsem si to myslel načepit si z něho, vole, tady jen lepku, no, vole, a na ty strážní věži v té osvěti mě byla zima, chlapečku. Jo, přesně jako, jo, to bylo ochu, sluchaj, kurva.
To se mě stalo na vojně, ne, že normálně prostě, vole, borci, ne? Kde si, co si, vole, píče, neříkej už ty vtipy o židoch, vole, nejemně, že umřel v koncentračním táboře. Říkám, o, to mě mrzí, vole, že jo, víš co, v pohodě, on se ožral a spadl ze strážní věže. Říkám, ty čuráku, debil. Vole, jako, já tady píča málem špatný z toho a ten kokot mě trolí, vole, tože jako fuck him. No tě netrolil, když ti řekl pravdu, vole, prostě jeho děda byl zasraný nacista. Jména, vampe, dívej se na to, krematorium confirmed, vole, je to velikou mým. Moment, já tady mám vehikl. Seru na tebe s tím svým vehiklem, pojď hrát. Vehikl si všimnu, že tam mám tři díla. Chce někdo medika, šulini? Jo, tady mám veda medika dopředu, jestli chcípne, tak jste zodpovědní. A 30 korun všetci poplatek, jo, protože už je po půl čtvrté, tak pohotovostní poplatek, děkuju. Pohotovostní poplatek. Vilandra, tak vole, střela po mě, vy kokoti, po medikovi, proč jste mě nezachránili? Čuráci, já vás tady, vole, healovat. V základně. To jsou, já vůbec nedržím jako sever, vy na mě úplně jebete, vole, borci, jako máš úplně. Jo, ten motor, protože jsi úplně zbytečný. Ty píšu, tak to jsi posral teďka, kámo. Jeli to sniperka, nic neudělá. Já vím, za to tady začni střílet tady do tyhle ty budovy, řekl vampír, vole. Prohráváme hru, panenko. Jo, jako přesně, panenko, skákala jste jako normální. Tank push. Stavím, dělám. Nejsou jako Oleander některý tady, žemena. Jako snažte se trochu hoši, jako a nevím co děláte, ale bojujte trochu. Kurva. Říkáš zrovna ty? Ty žemena, já jsem brýd, já jsem vařil čaj, já se omlouvám, jsem na zpoždění. Ježiši. Omlouvám se. Ale ten čaj se neuvaří sám jako borci o páté. Těžký hard push, jakože. Píču. Ale jo, je, píču. A zas skurvené MGčko. Dej nám aspoň šanci, ty jeden parchante, kurva už aj dráty, puzerante. Cípni, kundo. Ty vole, ale ono to jede na základnu, tady ten jeden, vole. Neboj se. Jdu náhoveň u kokot tank, vole, dívej se na to. Já vím! Už jdu, piča, dívej se na mě. Allahu Akbar, vole. Dívej se na to, jo, bro. Pancry, jo, ty vole. Protože mají fuel, ty šuliné, vole. Přenechám to tobě, já to dělám. Celý vrch mapy mají oni, vole, to je za moc, jako, no. Za znakou to svedeme, piče, samozřejmě, vole. Hej, Luke, ale jako ty vole. Co? Já už jedu, dívej se, všechno už mám, vole, ale hardbar, vole, klid. No mě dopadla, vole, vysokota, vole, jak se tomu nadávám. No, prostě mi chcíplo asi polovina jednotek, vole, a ještě tady ostvin na prostředním bodu. Děkuji, hajl, vole, jdu na ty tanky, ještě vám pomoct, vole, vyčistím, mám tady problém kutovský. No, to bych chtěl, no. Myslím, že je to na surrender, jako, protože mají celou mapu v podstatě. Ale hovno, prosím, ty bys počkal. Jo, no jak ale hovno, základně. Ne, jako... Dívej se na to, vole. Speciální protitanková divize. No, přesně, jako SS... SS Amerika, vole, Jackson Fab, vole. Přesně, dívej, jako jména, mám tady protitankové děla, vole, mám tu všecko, jako... Jména, brace yourself tady on the line. Mm-hmm. Neslyším King Tiger, že ne? Uf. No, to je Jackson, vole. Hi, my name is Jackass and this is Jackson, what? Zase mi zabírají bod, vole, jako. Jeden zaberu, třetí ztratím, vole. To je za moc. Aha, taking fire from enemy armor, dobře, vole. Nemám surky. Allah Akbar! To je dobré, no. Great! To není dobré, toto, no. No tak... To jmenometnej vehicle. Jdu pro něho, dívej se, vidím ho, jdu pro něj, bro, jdu pro něj, don't worry, vole, be happy and shrek me, vole. Kurva, rekti mě, vole, jednotky, komplet, všecko mě upálil, buzerant, vole. Perfekt, vole. Ostvin na základně. Perfektní, vole, já mám perfektní. Tu sučku tady. Sučko, lovíme ostvin, posím. Jdu pro něho, jdu mu pomoct, tady jsou samé tanky, štuk, vole. Oni mají asi 30 tanků, že? Jedu má už jste podporování, mám antitanganama. To dáme, don't worry, vole, don't worry. Jdeme se pro něj. Na ten ostvin, že? Ale... Úplně v klidu. Neboj, ostvin, vyrektím. Pohodě, už to dáme, dáme to, don't worry. Dívej, Puma. Má tři tanky, pohoda. Pumu reknu, vole, easily. Já tady půjdu po ostvinovi, vole. Máš rek. Já mám tady pičo Jacksona, vole. Já jsem to rozného pancíře, nice. Puma šrekt. Vtahuju se. Kubelwagen. Hoši, jdu čistit ten ostvin a podobné hovinka tady, jo, děkuji. Už toho ostvina ničím. Ne, tady ještě Kubelwagen se obtěžující moje jednotky.
Přišel jsem kurva olený v oficíra, děláte si prdele, že jako ze mě už fakt. Vole, on ten Ostwind prorazil tu sučku trošku zepředu, vole, mě škrábu. Nebo hej, já mám tady ty, kryj mě ty protitankové děla. Jaký, bude, kde? Já nemám komet, štuk, vole, surekt. Surekt, pánové, asi. No. Ne, tebe netrfy, a mnohé sučka tam už jede na půl. Jo, ze tří stran na mě jde, vole, dobré. Schovej se za mě. Jo, díka, já si dám opravu, jo. Ty pičo, oni mě ho fakt zabili, vole. Ten tank můj, vole. To tě na to mám řec, bro, jako. Piča, vyvolně čuráka, ty zmrde. Potřebuji ještě lepší kavr těch antitanganů, kurva. Jsou tady za sám, vole, to, že já vám tam dám, vole, antitangany a vy mě tam necháte samotné. Musíte tak se stahovat. Tam kdo bojuje momentálně. Ne, na takhle, já vám tam pošlu support, vole, a vy neřeknete třeba stahuju se, vole, chci pojít tam zbytečně vlastní děla, kurva. Já vám tam pošlu, vole, mou podporu a vy mě tam necháte. Řeknete jenom stahuju se, je to OK. Tak puš tam to levo, jo? Ale zvykej dobře. Si, vole. Hele, kámo, já si musím vyžilovat jako první ten tank, víš, a nemůžu pušovat s tankem, co mám. Já tam napušu jednotky, jakože tady, a potom půjdem na puš. Dobře, jakože. Dobře. Squad knocked out, vole, perfektní, dělo v piči. To je jedno, puštěm tam s mojí pěchotou. Čum, kolik jich jde, jo, hele. Dobře, vydrž. Perfekt, dobrý blok, jedem. Počkej, vezmu si ještě Bren. Jo, však vezmu si Bren. Já ještě stavím jedno. Opravím si můj kok tady. A budem pušovat ty smrdy. Jo, sorry, ale hole, čelo v gaťách dělo, vole. Tak ještě si ustavím jednu jednotku, jo. Máš tady něco na healování? Medic, jestli chceš, můžu tě vyhealovat, bro. Vyhealuj, prosím. Lol, vole, mě tento kopat. Ty těla pušně ještě sem, netahej, tak dopřed. Jo. Čas, no, postavně tak počkáme do sněhu nebout, že? No, okej. Okay. Jo, já tady postavím asi to na ten oheň, ne? Nebo o, to je ještě jo. Základna, ne? Neumrzne, víš co, ale to tady neznamená, že nezmrzneš, jako když je to základna. Já tady vyhýlu všechny jednotky, co tady jsou. Já teďka potřebuju 50 toho na to. Na to healování, ty vole, tady co máš teď. Já tady zatím postavím ty ohýnky. Hele, už tady mám i snipery hezky v zimním kamu. Ti nám hezky rozštědřej do hled, vole. Teďka jim tam posílám, vole, moje tajfuny. Nice. Zasraný luhus, vole. Ukaž hezky na toho, vole, Štuga. Hej, ona to všechno schytala, ta budova. No, tož klasika, víš co. Ale jsou krásné obklíčení, víš teďka. A mám štěstí, protože X velitel má ten, víš co, má velitela. Nemá toho, nemá MGčko, tím MGčkem mi zastřelil ten Typhoon Raz 2, jako. Yep. Takže mám štěstí. Nice, pěkně. Dostala to hezky, tam minometná ta sračka. Ty vole, bych tam poslal svůj útok letounů, vole, toho Šturmovika, vole, ale to je dan 12. Nemůžeš, Blizzard, no. Jsem desítka, to je na 12. Já mám taky na 12, už to 12, já to už hodně bojuju. You see, a tady fighting you hard. Jsem se do boje ještě nedostal, teďka to pušnem hard, vole. Bude. Mortaru nás myslím nějaké piče. Já tady mám úplně neuvěřitelně moc těch, vole, kulometáků. No a Typhoon už jde k zemi. S pazukama, já tam jdu, hoši, jo? Teď ještě nepušuji. Hele, tady ale ten mortar tak někde. Co máš tady, vole. Jo, tak to pušuj. Vám pedeme sever, jo? Jdeme střed pušovat, nebo nás vyrektí. Střed? Pojď. Okej. Okay. Hoši, proč mám vyhořelou základnu? Nebo vším? Tankama jenom. Tože nemám protitankové hovna, víš co? Tak nebo počkej, víš co, se mi ty lep. Sučky srovnají. Půjdem to levo, jo, půjdem to levo teda. Tam fakt levo nedržíme, obklíčíme je. Oni pušují naši základnu, takže otoč to okamžitě. Okay. Jebat. První odrazíme proti útok. Vole, poprvé vidím počítač, co utočí na základnu. No, je to rady. Já poprvé fakt, že jo, jakože. Co máme v té základně, že to teďka reknulo ten lehký tank? Můj stíhač, že by? Jo, nice. Já střelím z boku. Ty nice. Vole, ta sučka od těsně minula. To nevadí, víš co, ničíme ještě. Píča, Lux, blbý Lux, vole, já tady mám 30 bazuk, ty píčo. Vaši faun, vydržte ty vole. Dobrý, no tak perfekt. Dobré, teď mu zničíme ty tanky krásně, bude pohoda. Vole, moje sučka se tady sekla, vole. To mě posel.
Ale kurva dělá. Zpátky, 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 zpátky. Ty vole, to než se otočí. No, průraz pancíře. Jeď. Ty sučky jsou strašně neohebny, ty vole. Vol všechno pušuje, nice. Piča, Puma v základní oši. Nevidím, no. Jako žiži, no, to je. Ale hovno. No, please. Já vidím, ale hovno, já to vidím. Takže easy to vyrektíme, vole, dívej se, vole, jeden push. Mě zničili budovu, nebo proč nemůžu postavit dělo? Jo, dělo je tady, aha. Jo, na to nemám populaci, aha. Tak já se postarám o to, co je v základně. Já jich potřeba opravit jeden tank, nemá někdo v dohlednu nějaký ten, opravárenský ten, tým? Kde myslíš v dohledu, jako? Dostat ho sem. No, tam já jsou daleko. Kurva. Sorry, ale tam máš sám inženýry. Jo? Tady máš inženýry. Jo, nice, já jsem si vzal sebou, já jsem si říkal, že jsi mi reknul ten tank v té základně. Třeba zničit tady tu pěchotu, skurvenou, moment. Vole, puš. Sniper nechám tady, vás pušnu sám. Ty piče, dívej se, co já z tu pěchotu všecko zničím, to je nesmrtelné, vole, toto. Mám v každém týmu dva bazukáře, vole. Tak už ho zastřelte, kulomet blbej. Dej se. Aha, jo, počkej, pěchota zpátky, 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 inženýry zpátky, vole. Dej se. Takhle. Alakbar! Takhle. Vole, nějak se rozpíráme, kluci. Jo, no. Ty čauši, toto je za moc. Oni mají, vole, v každém díle, vole, dvě bazuky. Ty píču, takhle on... Allah akbar, dívej se. To je bacha plamenomet. Zníš ho prvního. Já jdu po něm. No, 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 nice. Pěkně, pěkně, teď ten panzer. Ať ti neuhořej. Furt stojíš ty mohní. Dobrý, stavuj, stavuj. Já stavuju. Ať ti neumře, dobrý, dobrý, dobrý. Tak, myslím, že já s Wolfem máme kompletně zabrany levo. Ty SMky už se neprobijou. Tady je nějaká... Jo, tam je healing station. Tak to tam dostaneme. Wolfe, mrznou ti tady jednotky. Sakra. Kde mám? Tady není, vole. Hoši, tady tohle. Bohínek. Zaberte to postupně. Potřeboval bych mediky, ty vole. To za rusáky bohužel nemám.
Semky do toho zákopu, prosím. Máš v základní budově si vylepšíš medika. Aha, děkuju. Ale je to základní budova, já ho potřebuji dostat sem, já nechci stahovat. Tak. Pak to semky napušil. Tam jako není moc na výběr ho. Tak mám tady mortár. Nice. Potřeboval ještě dostat tady jeden mortár, ty vole. Dám tu T-34-ku. Joha, plná populačka. Heba. Já nemám plnou populačku, kámo. Ty vole, ty Američané mají tolik vychcávek, ochu. Ty mají, vole, ty velitele, ty mají různé artilerie, ty vole. Pěkně zabírej. Mrznou ti, jo, bacha, Wolfe. On telefonuje, že? Jo, víš, že tě, já jsem říkal, že jako, víš, že tě neslyší, teďka jsem ti chtěl říct. Dobré, hiluje se, pohoda. Tak. No, tady je ho čistý rom. Zatím. Proč na tu podělanou healing station nemůžu útočit, co to je? To je jako, jo, to je side, jakože na zabrání ten healing. Mhm. Já už jsem ti tam poslal můj bro. Jo, jasný. Já jdu zabírat tady. Já čekám 18 toho. Já jsem viděl vehicle, jo, Wolf už po něm jde hezky tým, kometem. Dívej se, co mám tady. Každý má dvě bazooky. Ty vole, pěkně. Já už mi jede hezky ta. Dostanu za tu metku za ten mortar. Já si to u ní vyhyluju vždycky. Mortar, jo? Jop. To je takový ten základní ten, že jo? Jo, já ti to dám takhle. Je to krytý za tím autem. Mhm. A dám tam plošný healing. Nice, dík. Tak, nebo takhle to dám. Tak, počkej. Tak. Ty pičo, dívejte se, kluci. No, tak to asi, vole, ryb ten, vole, panzer, co tam je. Ryb panzer, on je otočený prdelou, vole. To je ten kapitán, jak se nemůže prostě toho killu dostat, dočkat, vole, jak tam naběh. Ten panzer ti to jaksi od toho odrazil. Ano, no, už to tam dostaň, ten blob. A rekt. Nice. Taký bombard, vole. Ty píčo, nice. Já mám tu štuku dostupnou a nevím kam ji poslat, ty vole. Zatím ušetři. Ah, kurva, moučka. Vidím komet. Už jsi tady? Asu, hraju. Já jsem na celou dobu, ty vole. Mluvím. No, nemluvil jsi, celou dobu si nemluvil. Tak, já jsem tady do toho chvále. A hrál jsem normálně, já jsem byl... Kde jsi, prosím tě, vampy? Co? Vítek. Nevím. Momentálně mám problém. A to fakt silný. Tak lidi. Jaký zbytek? Hele, seká se tím mig jakože dost silně roboticky, já ti nerozumím, ani jedno slovo pomalu. To ne. Jako nikdo mu nerozumí, co máš z toho, jako nejsi sám. Je to healing station tady toto, že? Mělo by mi to healnout ty jednotky, jo, nice. Tady jakýsi kulomet, vole, ty sučky po něm chcou střílet. A kurva, tamhle jsou... Kurva drát. Musím to dostat sem, vole. Promiň, kámo. Jeď. Wolfe, prosím tě, pušni to sem. Ten blob. Mě zničivé ty sučky. Děkuju. Jen zabij tu...
ty, no, tady tahle ta sučka to má asi za sebou, jestli pošle další raketu. No, ten jeden kokos totiž zničený motor. Dám ty opraváře. Tady, inženýr, spolos. Fast, sem. No, on má vyhozený past, jo. Ty vole, kam jede ta zasraná píčovina. Nice. Nice. Tak jsme přežili. Lol, ty vole. Allahu Akbar. No a konečně. Allahu Akbar. Kurva. Už tě slyšíme, Wolfe. Jo, good, hello. Říkám, hraju celou dobu. Ahoj, já hraju celou dobu, bro. Akorát se mi to seká, proč tady fakt moc hráču. Vám pes pravou ti sučku, jo? Já vidím, vidím. Tak jo, pánové. Já ničím tady ty panzergrenadíry, co to tady teda jde. A už jsem mu expavnul, takže to se mě nelíbí, už jsem moc daleko puštulý, pánové. Ten konec tvůj dostal raketou. To je v pohodě, on je odolný jak piča, nebojím. Já spíš teďka hledám cíle, jako víš co, nějaké tanky a tak, abych mohl rechtit tady. Jo, už jdu proti tomu flaku zasranému, jedu tam vám, drž se. Tady by to spíš chtělo zabít toho snipera na tým sajtu. Co mi tady dělá docela bordel. Kill him, nice. Teďka Panzerwerfer, vole. Nice. Já jsem musel stáhnout celou armádu, vole. Come on, ještě jednu ranu, nice. Dobrá. Vítanek zasraný kulo. Nice, ty vole. Nice. Hezké rechtí, mají jich blob jebane. Jména, ty vole, prostě my tady bojujeme na severu šíleným způsobem a ty řekneš, že mám kacu plajlinu. Ale nemáš zásoby. Jména, ale když mě zabijí jednotky, tak co mám dělat, mě řekni. Jak mám držet cuplajlinu, když mě zabijí jednotky kompletně? Já jsem na teprve teďka se dostal držíš z boje. Držíš něco, co je kompletně kart, tak tím to jako zachází. Mena, já tam mám, ty vole, já jsem tam měl tunu jednotek, jak to mám jako dělat tady, mě řekl tisíc věcí, mám se nechat zabít? Mena, kdybych to nedržel ten boj a nezabíl tam, tak mě pušnou základnu. Chápeš to, prostě já teďka nemůžu tady bojovat, já navíc jednotky mám. Tak nebojuj, tady... tak hold surrender zrovna, jako je to v říkám, že bojuju, ty jak ty mě říkáš, vole, zabíry akorát body, já tady bojuju, chápeš to, bro? Já prostě bojuju a teďka se nemohl tady zabírat suplán, když si do prdele uprostřed bitvy. Ti říkám, že mě tady prostě akorát rechtili ty vogo jednotky, tak jsem bojoval a že všecky pobiju, tak potom teprve zabírám. Dívej, jsou vyčištění, můžem zabírat. Nice, ten dostal rekt. Jedem. Nice. Pohoda. Severní strana vyčištěná, všecko opravené, opravím tě i pakan. Pod zabraný a jdu s tím blobem teda zabírat teďka, no. Vítek se ale musí vyhýlovat, protože dostali šrek. Na severu mám když tak healing station, jo, udělaný pro ně. Tak, jak jsme na tom tady? No i samozřejmě máme hezký jest dvojku od Strikyho. Jej jest dvojka, kurva. Jo, vidím jak tanky. Já do toho pošlu ještě ty panzry, teda. Stuart, kde měl kurva Stuart? Já. Nice, tajfuny. Šturmovík. Tyhle šturmovík do toho ještě letí, jo? Krása. Dívej se, vole. Zas mám kapnutou supply lane, bože můj, kurva, drát ze vším, už fakt. Koukni se, vole, co tam jde, vole, za armádu do piče a míku, zasraný, s bazukama, vole. Já mám probitý teda teďka ten server. Abandoned Panzer 4, kdo má zájem, oši, pojďte. Nádhera. Nádhera, hoši, nádhera. To jsou čuráci, kámo. Co je? To jsou zasranci, vole. Hoši, tady je Panzer 4-4-3. Já jsem si opravoval tank, jo. Tam je ten Panzer, kurva, říkám, 4-3. A oni mě ho vzali, vole. To však ti to říkám, tady máš Sherman, no dobré, on vystupí ze Shermanu, vole. Mena, prostě
Grand Theft Auto Company of Heroes, you know, jako piča, Pimp My Ride. Jo, ještě viděli jste ten glitch, co byl s tím, jak máte, jak je ten Rocket Warfare pro Amiky, teda pro Uber Commando. To letalo 4x rychleji vole než Kubelwagen, to dělo. Jako relik fixuje hru, you know. Počkej, cože? Normálně prostě, víš jak jezdí Kubelwagen rychle, tak si představ 2x rychlejší jízdu s tím ISG dvojkou, teda s tím ISGčkem, víš co, to je na raketě, to střílí rakety. Jasný, no. Na něco jak minomet za to Uber Commando. Tak to jezdilo prostě takým sprintem, že šílené. Pěkné. No prostě, víš co, kdo tady má pint jednotky, kurva? Kulomet, já. Jedu. Štuk. Tady je Panzer. Ne, Štuk, no. Tu po něm, Štuk. Pošli něco do ty, jako kulomet nějaký. Teď řekne, bro. Já vím, že mám bazooky, aha. Pohodem. Nice. Další tank. Dobrá práce, hoši. Co je za skurva všecko pint tady? Jaký kulomet nebo něco? Spojíme tady kalašskou kapsu a uděláme z toho druhý, vole, tady Charkov pro Němce, vole. Mně se líbí jako prnu úplný vztek a dáš jim prný vole Britům a lol rek. Hej, Jiri, soráč, ale tohle to budeme muset asi zničit. Já jdu na to, vole, to nechte mě, vole. Ten Sherman, vole, jako sorry, no, vole, jako slouží dobře vlasti, ale sorry, vole. Piča, pojď americká bazooka. Ano, teď chcípneš? Teď chcípneš, slyšíš mě? Jak z toho vyletěl? Piča. Fucking fricek, vole. Zaberte potom ten site. Mám. Pušujem kupředu. Kurva, zkoušej. Ano! Kdo na mě zhodil, kurva, ten Illusion? Viděl jsi to, Vampe? Co? Neviděl. Tady neviděl. Škoda. Někomu se střelili šturmovík a normálně ten šturmovík to přímo zarval do mojich jednotek všech. Tak to bylo moje. Do mojich to taky trochu napral, no. Ale naštěstí to nedává už tolik damage, jako předtím to bylo schopné zničit dva tanky, víš co, takže pohoda, no. Jako to je taky nápad posílat, vole, air support vedle toho, no, vedle základní Uber Commando, ale dobře, jako. Tak já tam pošlu další, chci. Jo, jasné, jako, jména řekni v pohodě, ne. Mně se líbí ten, mně se líbí, když pošleš normálně za to industry commandera supply drop, tak víš, že startuje jako to letadlo, co ti donese ten fuel. Na nepřátelskou základnou. Aha. To je ideální, vole. Takže když hraješ proti Uber Commandu za Sověty, tak prostě, vole, spavne se ti dopravní letadlo na základnou, která tam má 6 protiletadlových děl a prostě jako, GG, no, jako. Ale jo, vole, vybalancovaná hra. Vybalancovaná hra na 100%. Čo, 1000%, vole, co plátní? 100%, you know? Tak tady už, toto už není na pěchotu, ještě. A jede, možný, kdo chce kde fléry? Comet incoming. Comet, vole, kurva krokodil, vole, lol. Pezí, pezí. O, dobré. Ano, nepřítel nám zabírá bod. Dobře, jako kurvork. No. Jak to najít? Snažíš se. Ty sučky jsou ale docela OP, jakože damage to má k svině. Má to damage jako základní tank, to je 3485. Ale, mně se líbí. Jo, jako to, tak má to nejlepší damage asi, co má jako tady ta hra k nabídce, no. Něco mě pininguje kurva dávno, ale co to je, nevím. Kubelwagen. Aha, jasně, dobře. Si to tady projede prostě, vole, mezi 300 vojákama, dvěma sučkama, vole, Valentinem. Vole. Jak z toho vyletěl, ty vole, lol. Tady ta hra má tak bombastickou fyziku.
Jak se ty sučky snaží zabít tu pěchotu, to je vždycky vole na pohled úplně krása. Hej, tohle je docela dobré kulometní hnízdo, co? Jo, ježiš. Vole, Wolfe, jak to máš napěchovaných těch 30 vojáčků, vole, z jo, jako, nikdo nesmí projít, jako, no advanced step back, jako, no, tady tactics. Hej, počkej, tady je ještě třetí základ nahoře, a jo. No, ano. Tak otáčím sučky, vej, to sek. Či je ten ES2? Moment, tady pošlušku zmluvík. Máš jako doktrínu? Co? Jakou máš pro doktrínu, prosím tě? Shock troops, kamuflážované a ty tankové děla, incendiary artillery baráž... To není ten s tou lodičkou, že bro? Čím? To není ten s tou lodičkou, že? Já nevím co má, já jsem se nedíval na vzhled. Já se dívám na ability. Ne, na ikonky. Ty vole, you don't understand ten flak jsme ještě ani jednu netrefu si děláte, prdel. Já na ten flak pošlu lete... A on, kdo tam zas poslal to letectvo? Kde je žlutý, vole? Jasné, vampír. Já ne. Říkám, základna obrkomanda, neposílejte na to protiletecké údery, teda letecké údery. Jo, mrd vole, pičate, vole, už to letí ty šturmovíky, vole. Proč ne, no, jako, easy, vole. Já mám 1000 munice, musím nějak využít. Jo, víš co, za 100 munice, nová vampírová abilita, vole, 100 munition cost, vole, tady send, vole, dva piloty to death, jako, okej, vole, why the fuck not, jako. Ale ti piloti konají svou vlasteneckou povinnost. Do velkou vlasteneckou válku, jasně. Ty kolik tady těch základných obrkomandar je, ty vole? Já bych řekl, že hodně, bro. Tak já jsem taky poslal teda jako ty, no. Neřekl. Víče, ta grafika je neuvěřitelná, hoši. Já jsem z toho vyndaný. Počkej, až odpálíš první grafiku. A si pak nebudeš říkat. Stěrku, ty jsi teďka odpálil, ne? Jo, jenom dvě, víš, jsou tyto hry, to je v pohodě. Dvě po sobě jenom na COHčku. Úplně vyladěný. Hodička. Nezaplacený. Sněhová bouře. Dvakrát za 4000, to je tak. Ano. Piča, hola, šelo, gaťák dělo. Ano, řekl kolik a zastřelil mě. Řekl kolik a vytasil. Tak, dáme dva Shermany a vyrektíme King Tiger. We've lost an officer in action, piča, zík vole do akce, všetci piča, mě nezajímá, že jste zdravotníci, všetci budete konat svou vlasteneckou povinnost, řekl, to jsou druh vampír. Tam hodil nějaké bomby, kurva. Cože, vole? Kdo to tam, piča, co střílá, vole? Jak odlej tady? Kdo to tam střílá, opakuju, kdo to tam, kurva, střílá? Allah Akbar! Kdo tam, co střílá, kurva? Allah Akbar! Odkud to jde? Odkud ještě to, kurva, jde? Dvakrát, jde. Který šulek, vole, to tam střílá, piča, kde je Illy, vole? Jo. Jaký vypadá Illy? Já ho nevidím, vole, protože tady jsou tři základy, kde je dělo, čtvrtá? Tady je dělo, Wolfe. Rekt. Kde? No tak ho znič, kurva, Allahu Akbar. Já nemám pěchotu. No, teď jsi přejel, vole. Teď jsi přejel, vole. Mně jedno. No, děkuju, vole. Nikoho nezajímá. Pár vojáků. Já ho zabiju, vole. To je za moc dneska. Voják je totiž zbytečný, chudák, no. Čiče, já ho zabiju, vole. To je v pohodě, ale jenom voják, Luke, víš co si povolat. Víš co, fuck you, vole. Hele, měli bychom to obrátit na ty zbylý dvě základny, protože si to nějak začne opravovat. Jo, no, všecko stahuju, užijte si to. Co jim kurva ještě zbývá? Aha, opravili si jednu základ, dobře. Projekt, vole. Pošlu sem šturmovík, jo. Dobře, vole, dobře ty. Dobré ty. Krajinou se valí, kde styk, co styk. Waffen SS. To řekl ti. Černá divize. A dvojitý pres. Krajinou se valí, Waffen SS. Černé divize kráčí přes poškozené bojem. Ano, poškozené. Šafkuj, vole. Ty jsi bet na Ciprasíku, vole. Ty mě tady ano, nekazíš. On tady zpívá, já super. Ach jo, vole, to je samostatno. Bet na si, vole, opravdu. Hoši, tady je kontakt, tady je kontakt. Ano, tady je kontraktor Kolíček, vole. Ano. Vyrek vidí kundičku, chceš? Unit is out of action. Já právě explodoval glider na sračku, vole. Allah Akbar, jako, dobře, vole. O, stará si na sračky a urobní koláčky. Jahodové koláčky, střídaní.
a trochu čaje, to pomáhá snídat. Rok od roku, rok mám čím dál tím víc rád, od rok si... We're losing man to record, oh, u vás ty si čaj píče, co mě to zajímá. Ty vole, už je teplo, jim je furt zima. Tady se měnila ty vogo ta denní a noční doba, že? Jo. Jsem ty vole tady 4 dny a 4 noci zapovali. Blizzard is gone, a jejich základna je taky gone, bych řekl, ale dobře jako. Nice. Victory belongs to Germany. Britain, ale Amerika, Soviet. Comrade Stalin, Churchill a Roosevelt jsou happy. Glorious victory, comrade. Rank up, rank up. Ty vole, prasík dostal skin, to běž do prdele. Ach jo, vole. Běžte z tu hru fakt už do píče, vole. Běžte z tu hru fakt už do píče, vole. Já to hodím stále. Vole, nebuď rasistickej. Vždyť to je pěkný drop. Jo, píča, úžasný. Nemůžu já, za to, že je kupím, černý. Kupím všecky skiny, vole, ze storu, píče, za 6 eur kus, vole. Lol, píčo, my ti bude dropovat teď poslední dobu jenom skiny, vole.